Vítejte u dalšího videa. Moje jméno je Ondra a v současnosti pracuji jako právník. A tady na YouTube rozebírám osobní finance a investování hlavně do akciového trhu. V tomhle videu bych chtěl rozebrat jednoduchou otázku, kterou však dostávám častěji a častěji. A ta zní: Měl bych v roce 2021 začít investovat a skládat si svoje vlastní portfolio? A nebo už je na to pozdě a všechny zisky mi. Utekli. Protože i ve videích minulých jsem mluvil o tom, že v roce 2021 se akcový trh zdá být trošku nadhodnocený a vybírat tak jednotlivé aktiva, tedy akcie a společnosti, do kterých lze investovat, se zdá být těžší a těžší. Protože jednoduše se zdají být nadhodnocené. Takže ve zkratce vlastně tahle otázka zní: Měl bych v roce 2021 investovat, pokud začínám, anebo na to už je vlastně pozdě? A odpověď na tuhle otázku zní: je to komplikované. Jen proto, že jsem v minulých videích říkal, že akciový trh se v roce 2021 zdá být lehce nadhodnocený, tak to neznamená, že uvidíme v roce 2021 další krizi na akciových trzích. Já to říkám jen proto, protože vás chci informovat, nebo informovat vás co nejlépe, abyste zvážili případná rizika, jaká na akciových trzích můžou být. To ale neznamená, že v roce 2021 na 100% uvidíme nějakou krizi a nějaký velký pád. Ve skutečnosti si myslím, že v roce 2021 je dost dobrá šance, že uvidíme další býčí trh. To znamená, že akcie půjdou nahoru. Takže co udělám, je, že vám dám krátkou odpověď na vaši otázku. Ano, myslím si, že v roce 2021 je dobrý nápad začít investovat a založit tak svoje akcové portfolio pokud jste tak ještě neudělali. Myslím si, že je zde velká šance, že vybudete svůj majetek na akcovém trhu a že vybudujete dlouhodobě udržitelný investiční plán i v roce 2021. Ale pouze pokud budete dlouhodobě investovat a ne spekulovat. Tak rok 2021. Není vůbec v ničem odlišný od roku 2020. Ale v tomhle videu vám jenom neřeknu, ano, měli byste v roce 2021 začít investovat, protože to by bylo docela k ničemu. Chci vám ukázat, jak začít investovat. Chci vám ukázat, jak strukturovat vaše portfolio, abychom zmírnili případný propad na akciových trzích v roce 2021, ale zároveň, abychom byli připraveni, že akciový trh v roce 2021 bude růst. A bude se mu dařit třeba ještě více než v roce 2020. Nicméně už jsem to říkal a řeknu to znova. Pokud nechcete svoje portfolio manažovat a chcete mít investici kompletně bez stresu, nebo jste úplný začátečník, tak bych zvážil, jestli třeba neinvestovat pouze do indexového fondu, který třeba kopíruje SAP 500, takhle získáte investici v 500 největších amerických společnostech a budete mít klid. Taková investice do SAP 500 minulý rok vynesla 15% a nemuseli jste pro tento zisk udělat absolutně nic. Takže taková investice do S&P 500 je úplně zdravá, je konzervativní a není se vůbec za co stydět. Nicméně pokud jste ochotni přijmout rizika, které jdou ruku v ruce se zisky, tak vám v tomhle videu ukážu, jak si můžete vytvořit svoje portfolio, které bude dobře ochráněno před pády, a zároveň bude připraveno na růst akcových trhů. Rok 2020 byl z pohledu akciového trhu šílený rok. Z začátku roku akciové trhy šly nahoru, pak šli prudce dolů, pak šly zase nahoru a od té doby jdou pořád nahoru. Tady ale jedna věc o mé strategii. Já se nikdy, opaku nikdy nebudu pokoušet časovat trh. Takže jestli hledáte nějaké rady o daytrainingu nebo teda intradenním obchodování, tak jsou určitě na to jiné kanály. To, co dělám já a co je moje strategie, je dlouhodobé, kvalitní, hodnotové investování. Takže nějaké skoky nahoru nebo dolů v rámci jednoho dne na akciovém trhu jsou pro mě úplně irrelevantní a zbytečné. Proč se vlastně nikdy nebudu pokoušet časovat trh, je úplně jednoduché. Protože to prostě nejde. Akciový trh může v následujícím týdnu nebo dvou týdnech jít. Naprosto kamkoliv. Může jít nahoru, může jít dolů nebo do strany. Není zde žádný algoritmus, žádná věda, která by předvídala další krok akciového trhu. Proto celá strategie a celé moje portfolio je postaveno na dlouhodobém hodnotovém investování. Samozřejmě, ale to je něco, co funguje mně a věřím, že spousta dalších kanálů a nebo spousta lidí na to může mít úplně jiný názor. Nicméně mě tahle strategie funguje a proto si ji i nechám tak, jak je. Dobře, pojďme na to, jak bych tedy strukturoval to nové portfolio. Řekněme, že máme 100 000 korun k dispozici, ale to je samozřejmě jenom příklad. Vy můžete mít 10 000 korun nebo 1 milion korun. Já v mém případu budu počítat ze 100 000 korunami a s procenty, aby to bylo všem jasné. Pokud tedy mám 100 000 korun, tak z této částky vezmu 15%, tedy 15 000 korun, a uložím je do banky na spořící účet s nejvyšší úrokovou mírou, kterou najdu. Proč vzít 15%, tedy v našem případu 15 000 korun, a uložit je na spořící účet? Úplně jednoduše, protože věřte mi, že nic není horšího, než když vidíte na akcovém trhu nějakou akci, která je podhodnocená a nemáte k dispozici žádnou likvidní hotovost, abyste tuhle akci nebo indexový fond nakoupili. Já jsem to už zažil a není to vůbec příjemný pocit, zvláště když pak vidíte, že ta sama akcie v dalších měsících vzroste třeba o 20%. Máme tedy uloženo 15% hotovosti na spořícím účtu a co uděláme tedy s těmi zbylými 85%? Z těch vezmeme dalších 15%, tedy 15 000 korun, a investujeme do nějakého velkého indexového fondu, který kopíruje nějaký známý index. V našem případě to bude SAP 500. Tak to máme tedy 15% v hotovosti na spořícím účtu a 15% v SAP 500. Což tedy znamená 30% z našeho portfolia, což bude taková konzervativní složka. No a teďka tedy vyvstává otázka, jak investovat těch zbylých 70%. A to bude právě ta zábava. Ze zbylých 70% vezmeme 30% a investujeme do OGs, Original Gangstas. To jsou ty největší a nejkvalitnější společnosti, které můžete najít. To jsou ty Walmarty, Amazony, Apple, coca coly V Americe jim říkají Blue Chips. Prostě kvalita z kvality. Jsou to společnosti se výborným managementem, jsou to společnosti, které mají více aktiv než pasiv. Jsou to společnosti, které nejsou přemrštěně zadlužené. Jsou to společnosti, které konstantně zvyšují svůj zisk. Podle mě investování do těchto společností je v podstatě jako kdybyste drželi hotovost. Jaké teda společnosti se kvalifikují do téhle kategorie? Jak už jsem říkal, jsou to právě takové společnosti jako Apple, Johnson Johnson, Coca-Cola, Walmart, Pepsi-Cola a spoustu dalších to bychom měli dalších 30%, takže nám zbývá poslední 40%, s kterými si můžeme hrát a které můžeme investovat. Z těchto 40% vezmu 37% a investuje do vysokorůstových společností. Ale když říkám vysokorůstové společnosti, tak rozhodně nemyslím nějaké penny stocks. Myslím společnosti, které jsou kvalitní, a které jsou dobře establované. Nezapomínejte, že tohle není gambling, tohle není spekulace. Když tedy budu mluvit o vysoce růstových společnostech, tak myslím establované společnosti, které před sebou mají potenciálně vysoký zisk, ale samozřejmě s tímto vysokým ziskem je spojeno i riziko. Jsou to společnosti jako Nio, Palantir, Tesla, takže zajeté velké společnosti, o kterých všichni mluví, které jsou vysoce inovativní, které před sebou mají obrovský potenciál zisku, ale i ztráty. Všechny tyhle společnosti můžou jít nahoru o třeba 100%, 200%, 300%, ale tady je jedna věc, s těmito společnostmi pravděpodobně nestratíte všechny svoje investované peníze. Tyhle společnosti, když bude nejhůř, tak můžou jít dolů o 20%, 30%, 35%, ale nezapomínejte, že tohle nejsou penny stocks, tohle není gambling, tohle není spekulace. A i kdyby bylo nejhůř, tak nezapomínejte, že tohle je pouze 37 našeho portfolia. Zbylých 60 máme v hotovosti, v indexových fondech a ve nejkvalitnějších společnostech, které můžete na akciovém trhu najít. Já nejsem žádný spekulant, nejsem žádný gambler, jsem dlouhodobý hodnotový investor a mám rád kvalitní, bezpečné investice. A zbývají nám poslední 3 z našeho portfolia. A snad mě nikdo neukamenuje když řeknu, že tyto 3% bych investoval do kryptoměn. Pro mě to jsou kryptoměny Bitcoin a Ethereum, ale pro vás to může být úplně jiná kryptoměna. No a to je, dámy a panové, úplně celé naše investiční portfolio. Není to žádná raketová věda, není to žádná operace mozku, to je to tajemství, které všichni nechtějí, abyste věděli. Všechno je to o tom nastavit si jasná pravidla, být konzervativní, být bdělí a tyto pravidla dodržovat, a žádné podvádění. Všechno je to o tom, dodržovat jasně daný systém, jasně daná pravidla. Pokud budete mít takové portfolio, tak budete chráněni před výkyvy na akciovém trhu, ale současně si budete moct užívat jeho zisky. Hej, ale samozřejmě tohle portfolio není perfektní. Pokud akciový trh vybouchne, tak tím, že jste konzervativní, se připravíte o část zisku, kterou byste jinak mohli dostat. Ale zároveň jste mnohem více chránění. Takže už je samozřejmě na každém jakou strategii zvolí. Tohle je jenom můj názor, ale vy to můžete mít úplně jinak. Proto je třeba si před každou investicí udělat svůj vlastní research a svůj vlastní názor. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát dole like, moc to pomáhá mému kanálu a dejte mi vědět do komentářů, co si o takovém portfoliu myslíte, nebo na něj máte třeba jiný názor. A pokud neodebíráte, tak začněte odebírat můj kanál, protože každý týden točím nová a nová videa z prostředí akciového trhu a osobních financí. Uvidíme se u dalšího videa. Ciao!